Taky vám tento svět nedává smysl? Tak velmi děkuji a teď můžeme přejít k vašim dotazům. Ano, rozumím. Petře, o čem bude Science Slam 12 a na co se můžeme těšit? Děkuju. Tak já to tedy vezmu postupně. Science Slam je soutěž v předávání nadšení pro vědu a my ho v Brně pořádáme už od roku 2013. Masarykova univerzita a Mendelova univerzita budou spolu spolupracovat na Slamu podruhé. Brzy si navíc připomeneme 200 let od narození zde přítomného pana Mendela a tak jsme se rozhodli 12. Science Slam věnovat právě tématu genetiky. Ta se nám za ta léta připletla do velké šíře oborů a vědeckých témat a tak nám své výzkumy představí zástupci jak z univerzity tady Tomáše Garriga, tak z univerzity tady Johana Gregora. A jak to tedy celé bude probíhat? Každý týden zveřejníme na facebookové stránce Science Slamu jedno popularizační video, ve kterých vědci představí svůj výzkum. No a na závěr budete moci vy, naši diváci, hlasovat o tom, kdo spopularizoval vědu nejlépe, a tedy kdo celý Science Slam 12 vyhrál. Pánové, chcete něco doplnit?